Dobrý den, s novým týdnem přichází i další díl krajského magazínu. Tentokrát jsme natáčeli rovnou dvě témata. Nejdříve se podíváme na to, jak to vypadá v bývalém vojenském prostoru Ralsko a co je letos v plánu zdemolovat. Druhou část pořadu věnujeme soutěži Karla Hubáčka. Vítejte. Poslední roky jsou v bývalém vojenském prostoru Ralsko ve znamení demolicí. Kolik budov půjde k zemi letos a kolik to bude stát, se dozvíte v následujících minutách. Prostor Ralsko o rozloze 250 km čtverečních využívala do počátku 90. let sovětská armáda. Tato oblast patří v zemi k nejzatíženějším lokalitám. Sanace území stála přes 500 000 000 korun. Bývalý vojenský prostor převzal Liberecký kraj od státu v roce 2007. Od té doby postupně demoluje objekty v havarijním stavu. S celkem 170 je většina srovnaná se zemí. Letos kraj zbourá další. Již teď v současné době se tam bourá 10 objektů, provádí to firma Nexia. Je to za bezmála 9 milionů korun. V letošním roce by měly jít k zemi budovy, které jsou spíše skladovými prostory, a je to v katastrech Hradčany a Svébořice. Zajišťujeme dozor a ostrahu vlastně celého toho areálu rozsáhlého, takže všechno se zdárně vyvíjí. Do roku 2021 by chtěl Liberecký kraj zdemolovat dalších 17 budov. Ze svého rozpočtu si na to vyčlenil 42 milionů korun. Rádi bychom požádali o dotaci, kterou jsme, vlastně tu žádost jsme schválili na Radě Libereckého kraje v minulém týdnu, a chtěli bychom požádat Ministerstvo pro místní rozvoj. Je předpoklad, že bychom mohli získat až 32 milionů korun z této dotace, pokud budeme úspěšní. Takže tento prostor se postupně čistí, začíná být přívětivým. Já jsem velice ráda, hlavně z důvodu i bezpečnosti pro lidi, kteří se v tomto prostoru pohybují, a věřím, že to dotáhneme do vítězného konce a že ty objekty, které jsou v tom nejhorším technickém stavu, že se podaří do příštího roku všechny zlikvidovat. Je logické, že ten prostor vojenský by měl být do budoucna využíván především pro cestovní ruch a z toho důvodu je potřeba ho uvést do takového stavu, aby tam nedocházelo k nějakým nebezpečným situacím a vůbec, aby celý ten vzhled vojenského prostoru odpovídal tomu plánu využívat ho pro volnočasové aktivity. Od demolic se teď přesuneme k zajímavým stavbám v regionu. Zaměříme se totiž na letošní ročník soutěže Karla Hubáčka. Jak bude probíhat a jestli budou v plánu nějaké novinky, se dozvíte právě teď. Soutěž Karla Hubáčka je nejprestižnější architektonická soutěž v Libereckém kraji. V regionu má tradici od roku 2004. Hlavním cílem soutěže je hledat a nacházet architektonickou kvalitu a samozřejmě i lidi, kteří se o architekturu zajímají, čili architekty, studenty, stavitele, stavebníky, a to v rámci Libereckého kraje, a samozřejmě podpořit i investory, aby bylo vidět, že nejen stavitelé a architekti, ale samozřejmě i investoři jsou potřeba, když chceme, aby vznikla nějaká hezká, pěkná stavba. Podat přihlášku je možné už teď a přihlásit mohou lidé jak stavbu, tak i jakkoliv zvelebené veřejné prostranství. Oproti loňskému ročníku, kde bylo těch novinek velmi hodně, bych řekl, se ten letošní bude k němu velmi blížit. Budeme mít v rámci logo a v rámci internetových stránek, jako jsme měli loni, protože loni jsme do toho dali hodně aktivit a přihlásilo se nám zhruba 50 soutěžících. Takže toto chceme zachovat i letos v rámci toho, že bude i putovní výstava přes léto, aby si ty lidé, účastníci, mohli prohlédnout ty účastníky té soutěže. A udělali jsme jednu zásadní změnu. Ty, kteří se budou chtít přihlásit do soutěže, tak jim stačí to, že se přihlásí přes webové stránky. Nemusí to dělat jako loni papírovým způsobem. Kvůli pandemii koronaviru navíc Liberecký kraj prodloužil podání přihlášek, a to do konce května. Přihlášené stavby pak bude hodnotit odborná porota. Porotu momentálně vybíráme, ale budou to z odborní v rámci stavebnictví, v rámci architektury a samozřejmě partnerů toho projektu.
protože soutěž má čtyři hlavní ceny. Tou první je cena Karla Hubáčka za nejlepší stavbu, za nejlepší výkon v rámci architektury. Další cena je v rámci inovace. Další je cena junior a pak je to ocenění nějaké osobnosti za letošní rok. No a samozřejmě poslední cena je cena veřejnosti, která bude probíhat na hlasování online na webových stránkách. Slavnostní vyhlášení vítězů jednotlivých kategorií zatím nemá přesné datum. Podle radního Libereckého kraje Michala Kříže to ale bude někdy v průběhu podzimu. Krajský magazín je u konce. Věříme, že vám přinesl zajímavé informace. Pro tuto chvíli se s vámi loučím a za týden se budu těšit opět na viděnou.